Srdce plná naděje nevidím, ale věřím v ně. A jestli jste si holky a kluci neschovali kapesník, tak jste udělali vážně chybu. Zvolna plyne krásná Dvořáková hudba. Zvolna se blíží okamžik s velkým O. Napětí houstne. Připravte se. 3, 2, 1. Leď! Vypustili jsme srdce, ten absolutní symbol, který mu rozumí každý. Děkujeme, že jste tady dneska byli.